Homer, Iliada. Zpěv 13. Bůh Poseidon povzbudí oba dva Ajanty k boji. Ti pak s ostatními v čele zadrží Trojany proniknuvší dovnitř. I když tehdy přivedl Zeus již Hektora s Trojany k lodím, nechal je snášet tam strasti a tíživou válečnou trýzeň bez ustání. On sám však obrátil zářící oči stranou a po zemi Tráků se díval, kde pěstují koně, mísu srdnatých v boji, i statečných hypémolgů, pijících kozí mléko, i abijů, vzoru všech cností. Vůbec však neobrátil již ke Tróji zářící oči. Neboť se nenadál v srdci, že někdo by z odvěkých bohů Trojanům na pomoc přišel, neb k podpoře danajských šiků. Poseidon chvějící zemí, bůh mocný, však nehlídal marně, neboť pln podivu viděl ty bitvy a potyčky. Když tak na tráckém lesnatém samu, až na jeho vrcholku seděl, odkud se celá Ída mu jevila jasně z té výše, jevilo trojské město i achajské koráby. Z moře vystoupil a tam seděl a cítil s Achájci soustrast, od Trojů pobíjenými a silně se na Dia hněval. Hned tehdy sestoupil bůh z toho drsného pohoří dolů. Kráčel pak rychlými kroky, ty mohutné hory i s lesem pod jeho božskou nohou se chvěly, když Poseidon kráčel. Udělal již 3 kroky a při čtvrtém u cíle stanul, v Aigách, kde skvostný palác má postaven v hlubinách mořské zátoky. Zářící, zlatý a po věky nezničitelný. Když tam přišel, hned k vozu si koně se zlatou hřívou zapřáhl, rychlé jak vítr, vždyť kovová kopyta měli. Sám se pak do zlaté zbroje též oděl a uchopil zlatý, půvabně dělaný bič a v zápětí vystoupil na vůz. Kvapně se po vlnách rozjel a obludy z úkrytu před ním odevšad skákali ven. Vždyť vladaře poznali dobře. S radostí moře mu dělalo cestu, zpřešpádila tryskem. Bronzová náprava ze spod se přece však nenamáčela. V radostném poskoku koně ho k achajským korábům nesli. V hlubinách zátoky mořské je jakási jeskyně širá mezi skalnatým Ibrem a Tenedem. Uprostřed obou Poseidon chvějící zemí tam zastavil se svými koňmi. Z vozu je vypřáh a dal jim hned za pokrm nebeskou píci. Potom jim zlatá pouta kol nohou uvázal, která rozpojit nelze ní zlomit. Tak, aby tam na místě stáli, až se zas navrátí pán, jenž odcházel v achajský tábor. Trojané s nesmírným hřmotem, jak vichřice anebo oheň, s prudkou pobojí touhou, se za trojským Hektorem hnali. V pevně sevřených řadách vždyť doufali, že se tam zmocní achajských koní a při nich, že pobijí hrdiny všechny. Avšak Poseidon, který zem svírá i otřásá zemí, vystoupil z mořských hlubin a pobádal argejské mužstvo. Kalchantu podoben zjevem i hlasem nezdolatelným. Nejdříve k Ajantům mluvil, ač po boji prahli i sami. Můžete achajské mužstvo, vy Ajanti, zachránit, jestli na chrabrost budete myslet a nikoli na strašný útěk. Jinak se nebojím nic všech nezdolných rukou z řad Trojů, kteří přes velkou hradbu se dostali v obrovském počtu. Vždyť přec zadrží všechny lid achajský v důkladné zbroji. Zde se však přehrozně bojím, že něco nás zlého tu potká, neboť je zuřivec vede, muž podobný ohni, sám Hektor, který se vychloubá rád, že synem je velkého Dia. Kéž toto srdce vštípí vám oběma některý z bohů, abyste statečně stáli a ostatní povzbuzovali. Pak byste zahnali jej, byť zuřil, pryč od lodí v plavbě rychlých, i když sám Zeus ho trvale vznicuje k boji.
Bůh, jež objímá zemi i otřásá, po těchto slovech obou se dotkl svým žezlem, čímž dodal jim obrovskou sílu. Mrštnými učinil údy a odzhora ruce i nohy. Sám se pak pozvedl k letu, jak jestřáb s rychlými křídly, který z mohutné skály a strmé se vznese a prudce vyrazí rovinou, aby tam stíhal jiného ptáka. Tak se vyřítil od nich bůh Poseidon chvějící zemí. První rozpoznal boha, z nich rychlý Oileův Ajás. Proto hned na Ajanta se obracel Telamónova. Ajante, některý z bohů, co na nebi sídlí, se sice podobá věštci a káže nám bojovat u lodí, ale to přece není náš Kalchás, jenž vykládá znamení věštná. Snadno jsem zezadu poznal i pohyby nohou i lítek, rychle jak odcházel od nás, vždyť snadné je rozpoznat bohy. Věru, že v milené hrudi, i u mne, duch vlastní se cítí vzněcován více než dřív, abych v boji se potýkal zdatně. Na tomu v odpověď pravil rek Ajás Telamónovec. Touhou se na kopích vějí i mně teď nezdolné ruce. Kypí v nich síla i mně, i já mám cukání v obou nohou už do boje jít a toužím s Hektorem Trojským sám se jen v souboji utkat, ač stále jen po boji běsní. Takto tam mluvili spolu, již oba dva rozradostnění bojovným duchem, jejíž Bůh jim v hojnosti do duše vštípil. Zatím Bůh chvějící zemí již vznítil i vojáky vzadu, kteří u rychlých lodí v svém srdci se posilovali. Těm z té únavy hrozné už zemdleli milené údy, žal se jim rozrůstal v srdci, když viděli Trojany, kteří jejich mohutnou hradbu v tak velikém počtu již přešli. Hleděli na ně a slzy jim spod víček tekly. Vždyť byli jisti, že záhubě zlé už neujdou. Poseidon snadno vnikl však k nim a povzbuzováním jim posílil řady. Nejdřív k Teukrovi přišel a k Leitu. K Deipirovi Toanta s Antilochem pak pobádal v zápase mistry. Grekovi Peneleovi a k statnému Mérionovi. Ty tedy pobízel k boji a mluvil k ním vzletnými slovy. Hamba vám, Argejci mladí, já alespoň spoléhal na vás, že přec budete chránit svou chrabrostí koráby naše. Avšak jestliže vy se vyhnete krutému boji, pak se již zjevuje den, kdy zahyneme rukama Trojů. Běda, jak velký to div já spatřuji na vlastní oči. Hrozný, o němž jsem nikdy si nemyslil, že k němu dojde. Koráby naše, že napadnou Trojané, kteří před dříve bývali plachým laňkám spíš podobni, které se v lese stávají potravou vlků a šakalů, pardálů, když tak těkají slabé sem tam a nemají bojovnou mysl. Tak ani Trojané dřív si netroufli, ba ani málo, silným achajským rukám se hrdinsky na odpor stavět. Nyní však daleko z města, už u dutých korábů válčí, vinou našeho vůdce a chabostí vojáků, kteří velmi se hněvají naň a nechtějí bránit své lodě, plující rychle, a u nich se dávají pobíjet trpně. Avšak kdyby tím vším byl v skutku syn Atreův vinen, hrdina Agamemnon, král přemocný, protože zcela zhanobil Péleovce tak rychlého v běhu, pak ovšem nám se to nesluší nijak být ochablí v boji, a proto rychle to napravme. Věru duch šlechetný napravit dá se. Vám přec není to ke cti, když chabnete v obraně rázné. Všichni v táboře jste ti nejlepší. Já bych se přece nevadil s takovým mužem, jenž zbabělý byl by a v bitvě chabě si vedl. Vám však to z celého srdce mám za zlé. Brzo si, změkčilá chaso, tím větší schystáte zkázu pro tuto ochablost. Každý, ať v srdci se na sebe zlobí, každý se stydí, vždyť kolem se rozzuřil veliký zápas. Hektor, bojovník zdatný, už bojuje u samých lodí, silák, už prolomil bránu a obrovskou závoru za ní. Takto je pobádal Bůh, až roznítil achajské mužstvo.
Hned kol Ajantů obou se stavěly šiky tak silné, že by je nemohl zblízka ni Ares pohanět, ani Athéna budící k boji. Vždyť nejlepší vybraní muži Trojany očekávali i Hektora slavného Reka. K oštěpu srazili oštěp, štít ke štítu přitiskli těsně. Štít se pak dotýkal štítu a přilbice přilby. Muž muže. Přilbice z chocholy z žíní se srážely lesklými štítky, jak se kdo pohnul. Tak hustě a těsně tam u sebe stáli. V řadách trčela kopí a chvěla se v odvážných rukách. Vpřed, jak se chystali jít a dychtivě po boji prahli. Hromadně vyrazil vpřed šik Trojanů, vepředu Hektor řítil se přímo jak balvan, jenž valí se ze skály, když ho strhne z okraje proud z levskypělé bystřiny, který podemlel přívalem základ, jenž držel ten nestoudný balvan. Balvan však nerušen běží a trvale, až se pak vřítí na pláň. A tam se již přestane koulet, ač rozehnán dychtí. Právě tak nějaký čas i Hektor jim hrozil, že snadno pronikne achájským loďstvem a stany až k moři a přitom zabíjet bude. Ale když narazil na husté řady stanul, jak prudce se přihnal. Její achájci zahnali zase, když ho tam sekali meči a bodali oštěpy z hroty na obou stranách. Rek vrávorat začal a z bojiště couvl. Hlasem pronikajícím hned vykřikl a na Troji zvolal. Zůstaňte Trojané při mně, Iličané, Dardani smělí. Věru, že nadlouho již mě nezdrží Achájci, i když sami, jak pevná hradba se ve čtverhran semknou, já věřím, před mým oštěpem zase že ucouvnou, jestli mě v skutku povzbudil nejvyšší bůh, choď héřin mohutně hřmící. Pravil a roznítil v každém i po boji touhu i chrabrost. Vykročil s jinými též syn Priamův, Deifobos. S hrdou bojarou myslí, hruď chránil si kulatým štítem. Hbitě se ubíral vpřed, krok za krokem pod štítem stoupal. Avšak Meriones už oštěpem lesklým naň mířil. Do štítu z býčí kůže jej zasáhl kruhovitého. Nechybil se, však neproklál ho. Vždyť dlouhý ten oštěp dříve se v ratišti zlomil. I držel pak Deifobos daleko před sebou štít, vždyť v srdci se zalekl kopí chrabrého Meriona. Ten Rek se vzdaloval, ale opět v zástup svých druhů a hrozně se rozezlil ze dvou příčin, že vítězství ztratil a proto, že oštěp si zlomil. Vydal se k achájským lodím a ke stanům, aby si opět přinesl obrovské kopí, jež dříve si ve stanu nechal. Druzí však válčili dál a hrozný se ozýval Lomos. Teukros Telamónovec z nich nejdříve Imbria zabil. Kopíník byl to a splodil ho Mentor, muž bohatý koňmi. Imbrios v Pédaju sídlil, než synové achájští přišli. Vedlejší královu dceru měl za ženu, Médésikastu. Když ale danajské lodě pak připluli s oblými boky, zavítal v Ilion opět a vynikal v národě trojském. Společně s Priamem bydlil, jenž ctil ho jako vlastní své syny. Toho syn Telamónův, bod pod ucho oštěpem dlouhým, oštěp pak vytáhl z rány. Rek skácel se na zem jak jasan, který na vrchu hory, kol dokola zřetelné z dálky, na zem své hebounké listí pak nasype sekerou podťat. Takto se skácel i řinčila na něm zbroj zdobená kovem. Teukros se rozehnal za ním a dychtil mu svléci tu výzbroj. Hektor v tom po něm, jak hnal se, svým lesklým oštěpem mrštil. On ho však uviděl dřív a o vlásek unikl hrotu kopí. Však Aktorův vnuk, syn Kteatův, Amfimachos, do prsou dostal tu ránu v té chvíli, kdy do boje kvapil. Padl, až duněla zem, a brnění na těle břinklo. Hektor se rozehnal naň, aby chrabrému Amfimachovi uchvátil z hlavy přilbu, tak výborně přilehlou k spánkům.
Ajas, jak Hektor sehnal, na ní zamířil oštěpem lesklým. Nikde však nebylo vidět mu pokožku po celém těle. Strašlivým kovem byl kryt, jen do pukly štítu ho bodl. S tak velikou silou ho odstrčil, v zápětí Hektor ucouvl od obou mrtvých, jež Achájci vyrvali z vřavy. Menteus slavný a s ním Rex Tychios a tenští vůdci odnesli Amfimacha až do středu achájských šiků. Imbria a Jantizas vždyť po rázné obraně prahli, jako když vyrvou kozu psům s ostrými zuby dva lvové a pak společně oba ji hustou křovinou nesou, přičemž vojsko ji v svých čelistech nad zemí drží, tak jej drželi vzhůru dva Ajanti, váleční reci, když mu svlékali výzbroj. Pak z měkounké šíje mu hlavu usekl Oileův syn, zle rozhněván pro Amfimacha, obrátil se a hodil jak míč ji v zástupy trojské. Tam pak do prachu padla a přímo Hektoru k nohám. Tehdy však Poseidon velmi se rozhněval v srdci, že v strašné řeži mu zahynul vnuk. A proto sám vykročil rychle, pospíchal k achajským stanům a lodím a pobízel přitom danajské vojáky k boji. Však Trojanům útrapy chystal. Tehdy se Idoméneus mu namanul oštěpem slavný. Přicházel od svého druha, jenž nedávno z bojiště se mu vrátil, kde ostrým kopím byl do ohbí kolena raněn. Toho mu přinesli druzy. On dal jen lékařům příkaz a hned do stanu spěchal, vždyť ještě se toužil vrátit do boje. Poseidon chvějící zemí, bůh mocný, mu pravil hlasem stejným, jak Toás, syn Andraimona, jenž vládl Aitolům v Pleuronsku celém a rovněž nad celým krajem strmého Kalidónu, kde lid ho měl v úctě jak boha. Idoméne, všech Kréťanů rádce, nu kdeže jsou hrozby, kterými vyhrožovali kdys achájští synové Troům? Jemu zas Kréťanů vůdce, rek Idoméneus, děl na to. Teď alespoň žádný muž, můj Toante, nenese vinu, pokud poznávám já. Vždyť bojovat umíme všichni. Nikoho nemužný strach přec nesvírá. Nikdo se nechce z lenosti vyhnout zlé válce. To nejspíše takto je milé Diovi velemocnému. On chce, aby na tomto místě zhynuli achájští muži tak daleko z milého Arga. Nuže, Toante, vzhůru, vždyť statečný býval jsi i dříve. Jiného pobízíš přec, když spatříš, že umdlévá právě. Proto teď neustaň v boji a pobízej každého muže. Jemu zas odvětil na to bůh Poseidon chvějící zemí. Kéž by se takový muž již nevrátil, Idoméne, od Troje, nýbrž ať psům se tady pak pochoutkou stane, který by tohoto dne sám od sebe bojoval chabě. Vem si výzbroj a pojď. My musíme společně o to dbát, zda k užitku nějak tu budem. I když jsme jen dva. Svorností rodí se síla i u lidí velice slabých. Umíme přece válčit my dva i s chrabrými reky. Takto promluvil bůh a šel zase do boje mužů. Když pak Idoméneus již přicházel k pevnému stanu, na tělo krásnou zbroj si oblekl. Vzal si dvě kopí, vyrazil rychle jak blesk, jejíž kronovec uchopí rukou a pak z jasného nebe jim z výšin Olympu mávne. Dává je znamení lidem a přejasná záře se šíří, takto as také zářil kov na prsou jemu, když běžel. Meriones, druh statný, se s ním tam náhodou setkal ještě v blízkosti stanu. Šel pro oštěp s bronzovým hrotem. Silný Idoméneus v tom promluvil k Merionovi. Co pak, že Molův synu, tak rychlý a nejdražší z přátel, přicházíš sem? Proč opustil zboj a krvavou vřavu? Či snad si poraněn nějak a souží tě oštěpu ostří? Nebo jsi přišel, jak posel mě zavolat? Netoužím sám přec ve stanu nečinně sedět, já naopak po boji prahnu. Rozumný Meriones mu na to zas v odpověď pravil. Idoméne, ty poradce Kréťanů oděných kovem, přicházím, zdali máš ještě zde ve stanu nějaký oštěp,
abych ho odnes. Vždyť právě můj dřívější oštěp se zlomil, když jsem ho zabodl v štít, tak spupnému Deifobovi. Tomu za Kréťanů vůdce, rek Idoméneus, děl na to. Oštěpy, jestliže chceš, buď jeden a třeba i 20, najdeš ve stanu stát, jsou opřeny o lesklou stěnu. Trojské jsou, beru je padlým, vždyť myslím, že nestojím nikdy od našich nepřátel vzdálen, když bojuji s nimi. A proto mám já oštěpů mnoho i štítů vypouklých vprostřed, přilby a krunýře též mám s leskem oslňujícím. Rozumný Meriones mu na to zas v odpověď pravil. Při vchodu do svého stanu a u tmavé lodi i já mám přemnoho výzbroje trojské, však vzít si ji není tak blízko. Vždyť ani já, jak myslím, jsem nepustil obranu z mysli. Naopak, do prvních řad se v bitvě té ozdobě mužů stavím. Kdykoliv někde se roznítí válečný zápas. Spíše snad někdo jiný si z Achájů oděných kovem nevšimne při boji mne. Ty sám, ale znáš mě, jak doufám. Tomu zas Kréťanů vůdce, rek Idoméneus, děl na to. Vím, jak udatný jsi, nač třeba ti hovořit o tom. Kdybychom u lodí teď se sbírali šlechtici všichni k záloze, v které přec nejspíš se ukáže udatnost mužů, tam totiž najevo vyjde, kdo zbabělý muž je, kdo zdatný, vždyť tvář bázlivce mění hned tak, hned onak svou barvu. Srdce se nekrotí v hrudi a nedá mu bez chvění sedět. Takže se na bobku krčí a z nohy si na nohu sedá. Srdce mu uvnitř prsou vždy ze strachu hlasitě buší, v děsivých představách smrti, až zuby mu cvakají strachem. Statečný muž však nemění barvu své tváře a hrůzou netrne, jakmile jednou se posadí v záloze mužů. Naopak, dychtí co nejdřív se vrhnout do kruté seče. Tam by pak nemohl nikdo tvou sílu a ruce tvé hanět, i kdybys při práci v boji byl poraněn šípem neb kopím. Nikdy by ze zadu rána ti do šíje nešla ni do zad. Nýbrž do prsou by neb do břicha střela ti vnikla, až by ses dopředu hnal v rej bitevní s předními reky. O tom však nemluvme již a nestůjme nečinně zde, jak chlapci, aby snad někdo se nezítřil nesmírným hněvem. Ty ale dostanu jdi a vezmi si obrovský oštěp. Domluvil rek a Meriones, tak rychlý jak Ares, chvatně si ve stanu vzal již obrovský bronzový oštěp a naspět odkvapil s Idoménem a nesmírně po boji dychtil. Jako když do bitvy spěchá sám Ares, bůh hubící muže, a s ním kráčí i postrach, syn milý a neohrožený, silák, jenž vojáka zděsí, ať jakkoliv srdnatý byl by. Oba dva v plné zbroji jdou z Trákie k Efirům nebo k udatným Flegiům zas, však nemohou vyslyšet nikdy najednou obě dvě strany, jen jedné z nich propůjčí slávu. Takto i Meriones šel do boje s Idoménem, oděni do lesklé zbroje, jenž chránila oba ty vůdce. Nejdříve Meriones tak oslovil přítele. Kde pak zamýšlíš, Idoméne, se do vřavy bitevní vrhnout? Vzhledem k celému vojsku chceš v prostředních řadách, či vpravo, anebo na levém křídle? Mám strach, že Achájci dlouhých vlasů nikde az nejsou tak malátní v boji, jak vlevo. Tomu zas Kréťanů vůdce, rek Idoméneus, děl na to. Uprostřed našich lodí jiní jsou k obraně, s dvěma Ajanty, je tam i Teukros, jenž dovede z Achájů nejlíp střílet z luku a též je výborný v zápase zblízka. Hektora, trojského reka, ti dva, byť po boji dychtil, dosyta proženou sami, ač vyniká velikou silou. Bude mu obtížné věru, ať sebe víc po bitvě touží, nezdolné ruce a sílu těch hrdinů překonat dříve, než by nám zapálil lodě. A musel by sám, snad syn Kronův, do našich korábů rychlých nám planoucí pochodeň hodit. A já, Telamonovec, rek velký, by necouvl nikdy před mužem smrtelným, který by obilným chlebem se živil.
a tak poranitelný byl mečem neb kamenem velkým. Sotva i Achillovi by ustoupil, průlomci šiků, alespoň v zápase zblízka, když nelze s ním závodit v běhu. Tak nás veď táborem vlevo, ať zvíme co nejdříve, zdali jinému získáme slávu, či jiný ji připraví pro nás. Řekl a Meriones, rek rychlý, jak Ares, šel první. A pak táborem přišli v to místo, kam přítel mu kázal. Idoména, jak zhlédli, jež silou se vyrovnal ohní Trojané, i jeho druha v tak nádherně zdobené zbroji, vykřikl na druha druh a všichni se na něho vrhli. V zápětí společný boj tam povstával u lodních zádí. Jako když z fučících větrů se prudká vichřice žene, v takový den, kdy po cestách všude je nejvíce prachu, větry se srazí a zdvihnou ta obrovská oblaka prachu, takto se v společném boji tam srazili. Dychtěli v srdci ostrým oštěpem hubit muž muže v tom nesmírném davu. Záhubná bitva se zježila ostny těch mohutných kopií do těla pronikajících, jež drželi. Kovová záře z lesklých přilbic a rovněž i ze štítů blízkajících se z krunýřů leštěných nově zrak vojáků oslňovala kvapících v boji. Ten velmi by kruté měl srdce, kdo tehdy s radostí zhlédl bitu vřavu a nikoli bez zarmoucení. Tehdy s rozdílnou myslí dva Kronovi synové silní chystali žalostné strasti všem hrdinským mužům. Neb Zeus chtěl vítězství Trojanům dát i Hektoru, vrátit tím slávu rychlému Achilleovi, však nepřál si nikterak, aby před Trojou achajský lid byl zničen. On toliko toužil Tetidu slavit a s ní i Achilla chrabroduchého. Poseidon z Šedého moře se vynořil tajně a přišel k Achájům. Nítil je k boji, vždyť hnětlo ho velmi, že stále od Trojů hubeni byli a silně se na Dia hněval. Ovšem, že oba dva mají rod společný, jediný původ, Zeus však zrodil se dřív a o mnoho více i věděl. Proto se také zdráhal jít Achájům na pomoc zjevně, tajně jen v táboře vždycky je pobádal v podobě muže. Osidlo prudkého sváru a společné války jim spletly, nad hlavy oběma vojskům je napjali v střídavém štěstí. Nezlomné, nerozpojné, jež přemnohým odňalo život.